České týmy ale jsou v lize smrti. Jak si povedou, to dneska zjistíme. Máme tu spoustu skvělých týmů, kámo, jako je například třeba Arsenal, Atletico, Leverkusen, Bayern, Borussia, Chelsea, Barcelona, Inter, Juventus, Lazio, Liverpool, Manchester City, Manchester United, AC Milan, Neapol, PSG, Lipsko, Real Madrid, Řím, Sevilla, Slavia Praha, Sparta Praha, Spurs a Viktoria Plzeň. To jsou týmy, které mají nejméně 4,5 hvězdy. A většina z nich má i 5. Francouzský tam je jenom jeden, protože tam nikdo lepší není. Ale určitě koukneme po půlce sezóny, koukneme po celé sezóně, koukneme na staty hráčů, kdo je nejlepší střelec a všechno možné. Takže můžeme rovnou odsimulovat takhle na začátek jeden zápas, ať víme, jak to bude probíhat po prvním kole, kdo bude kde. Po prvním kole, kam Sevilla prohraje se City 1-2 a Haaland nedal ani penaltu. Můžeme kouknout ještě na začátek, teda jsou na tom české týmy po prvním kole, když nám to tu načte. A české týmy, kam po prvním kole, Sparta poslední, Plzeň 15. a Slavka 11. Takže když se Sparta trošku vyšoupne a tady ty české týmy zůstanou tak, jak mají být, tak by to mohlo být super. No a tak po polovině tabulky to nevypadá úplně, kámo, veselé pro české týmy. Sparta, kámo, poslední s 12 bodama, ale porazili Barcelonu, to si musí nechat. Plzeň s 13 bodama, ti porazili zase Sevillu. A Slavia s 20 bodama, ti remizovali s Reálem, co si tak pamatuju. No a ta první co se divíš, kámo, dostala je to Chelsea. Neapol 20, ok, United 19, taky nemají úplně skvělý období. Spurs 18, 17, v pohodě 16, ACčko, dejme tomu, 15 Borussia, no, jako OK, 14 Leverkusen, s jeho formou, kámo, bych je typoval trošku někde vejš, na 13. místě, kámo, AS Řím, no, dejme tomu, že jo, Barcelona 12, což úplně krásně odpovídá, kámo, na tento prostě nemají, je to Barcelona, co si půjdem, dneska prohraju Copa del Rey proti Realu, vsadím se o to. 11. kámo Lipsko, no dejme tomu. 10. Sevilla, OK. Na to, že jsem za ní simuloval, tak hráli celkem v pohodě. Před Sevillou je Inter na 9. místě, ale mají stejně bodu. Potom o 2 body víc má jenom Real Madrid, takže na 7. místě kámo Atletico, OK, to má ještě o bod víc jak Real Madrid. Na 6. místě je Arsenal, takže celkem zajímavý, ale s jejich formou to se dá předpokládat, aktuálně hrajou celkem dobře. 5. místo je Paříž, OK, takže ti taky nebudou první, což znamená, že někde nahoře bude Bayern, Manchester City a nevím, kdo tam ještě zbývá. 4. je, OK, tak Manchester City je 4. 3. je Liverpool, 2. je Bayern, a kdo je první teda? Juventus, cože? Juventus je po polovině sezóny první, tak to je hodně šílený, kámo, to jsem vůbec nečekal. Co střelci, jak jsou na tom střelci, kámo, po polovině sezóny? Nejlepší je zatím Musiala s 15 góly a pak je Grealish a Martinez, kteří mají 14 a 13, OK. Nejlepší nahrávači jsou Rafinha z Barcelony, ale s ním tam je ještě Luis Díaz, který mají 9, oba dva. Pak mají náskok 3 asistenci nad Mohamedem Salahem, takže to je v pohodě. V čistých kontech, kámo, figuruje z Češny, což dává smysl, když je první nasad. Stejně tak Alisson, který je třetí, takže ti mají oba dva po 9, pak je tam Patricio z 8, OK. Ve žlutých kartách figuruje De Bruyne a Rakitic, ne jenom De Bruyne, OK. A v červených kartách je to Luka Modrič, pak tam je Lukáš Provod, který má 2. A na 5. místě je Honza Božo, který má 1. Je tu ještě někde nějaký Čech, jo. Laďa Krejčí má taky 1 a to je všechno, kámo. Takže Luka Modrič figuruje s červenýma kartama a to odehrál jenom 10 zápasů. Tak to je hodně zajímavé, kámo. OK, ještě kouknem do těch nejlepších střelců, jestli tu máme nějakýho Čecha nebo ne. Ale jo, Van Buren, OK, ze Slavie, takže to není úplně Čech a Čechy tady úplně nemáme. Takže tohle byla tabulka po polovině sezóny a my se jdeme přesunout na konec sezóny. Máme poslední 3 zápasy do konce sezóny, takže já vás na to vezmu sebou. Tady musíme nahradit problém a předposlední zápas je dopadne tak, že porazil 3-2 Lipsko, Ramos nedal penaltu, bohužel. Tady Real porazil Paříž, OK. Předposlední zápas, ano, předposlední zápas bude hrát Sevilla s kým? Ukaž to, Sevilla bude hrát kam předposlední zápas s Římem, který má o 10 bodů méně, takže víme, že Sevilla nebude poslední, děkujeme. Tady opět nahradíme problém a s Římem dopadnou jak ten jejich předposlední zápas. 1-0 výhra pro Sevillu, ano, když se prosadil ex-Barcelonian. Tady Bayern porazil Real, OK, takže já to vidím prostě tak, že kam ten Bayern to ovládne, že Realu se moc nedaří tady v těch experimentech.
A poslední zápas Sevillu čeká proti Interu Milan, kteří jsou před nima, takže když Sevilla vyhraje, tak můžou přeskočit kámo Inter Milan o jeden bod. Když vyhrajou, tak jsou před Interem Milan, když ne, tak jsou za nima. A Inter si to pohlídal, kámo, nenechali hodit před sebe, asi ty tady ještě porazil v posledním kole Real Madrid. To nedopadne dobře, kámo, ten Real bude třeba 9., 10., já to vidím hrozně špatně. Ještě předtím, ale než koukneme na výslednou tabulku, tak musíme kouknout na statistiky hráčů. Takže se podíváme, kdo je nejlepší střelec, ukáž to. Harry Kane má o 3 góly víc než Robert Lewandowski, takže ten se tam nějak probojoval úplně ze spod. Erling Haaland má stejně jak Lewandowski, pak tam je ještě Grealish, který se propadl ze 3. místa. Diaz se tam furt udržel, Bukayo Saka, ok, máme tu nějakýho Čecha z České ligy nebo někoho. Je tady stále Mick van Buren, který má 14 gólů, stejně jak třeba Joselu nebo Viktor Osimhen, Ferran Torres, Kvíča Kvaraškelia. V nejlepších asistentech tu máme kámo Grealish na prvním místě s celkem velkým rozdílem. Víc jak 10 asistů má jenom 3 hráči, jo, takže to je hodně zajímavý a vypadá to, že City, Barcelona, Liverpool a Bayern budou hodně vysoko. Z čistých kont tady udržel se někdo, ukáž. Vítěz je Oblak kámo v čistých kontech, takže přeskočil Alissona. A jinak tu nikdo vlastně nebude z českých týmů. Ne, jo, tak jsou tu dva dokonce, Kolář a Mandous to je. A v kartách kamo De Bruyne furt zůstal na prvním místě, Ocampos ho dohnal, OK. V červených kartách je Llorente, už překonal Modriče, který za tu zbylou půlku sezóny nezískal ani jednu červenou kartu. A jinak kamo tady je pak ještě Standa teď, co Honza pořád se propad trošku níž, takže asi dobře pro něj. My máme projetý staty, takže už teďka jenom koukneme na tu tabulku, jak to dopadlo. No a nezačínáme vůbec dobře, kamaráde, protože Viktoria Plzeň se propadla a skončila úplně, ale úplně poslední. Takže Plzeňka jenom by sestoupila, to stejný AC Sparta Praha, která má jenom 27 bodů, kámo. Obdrželi 99, takže obdrželi asi ze všech úplně nejvíc, ale naštěstí nedostali těch 100 gólů. Chelsea, kámo, to se nemusíme bavit, ani to bylo jasné, že skončilo takhle nízko. Slavka, OK, takže ta jediná by se zachránila, protože asi se stoupili 3 týmy, možná víc, já nevím. Každopádně Slavia je jenom s 2 ztrátou nad Bayerem Leverkusen, který se taky trošku snížil dolů, co si budem. Manchester United 19, který už má větší náskok trošku na ten Leverkusen. Pak tam je Řím jenom s 2 náskokem, Lipsko s 1. Nad nima je Spurs 16, 15 je Lazio, 14 Neapol, 13 je Sevilla, která bohužel bude za 12. Interem, ukáž ne, tak 12 je Dortmund, takže kdyby vyhrali, tak můžou přeskočit i Borussiu Dortmund. Pak tam je Inter 11, takže Sevilla mohla být 11 úplně v klidu. Potom 10 je AC Milan, 9. místo je Barcelona, OK, takže Barca je 9 se stejným bodem jak ACčko, mají lepší skóre teda. 8 je Arsenal, 7 je Juventus, takže ten se z prvního místa, kámo, z prvního místa se Juventus propadl úplně dolů, kámo. Nebo jako úplně dolů, prostě propadl se hodně ten Juventus. 6 je Liverpool, který má 8 bodů náskok, kámo. 5. bude Real, ne, 5. je PSG, které má stejně bodů jak Liverpool a jenom o 2 lepší skóre. Real možná top 4, top 3, jo, Real je 4., který má 5 bodů na Paříž, což OK, dá se to jako. 3. místo obsadil Manchester City, který má 4 body na Real. No a teďka nám zbývá tím pádem Bayern Mnichov a nevím, kde je ten poslední, kámo. Atletico Madrid, no jo, vlastně, kámo, Atletico nezbývá. Atletico je 2. Takže Atletico má obod víc než Manchester City a skončili na 2. místě. To znamená, že naším vítězem se stává FC Bayern Mnichov, který má 6 bodů, kámo, na 2. místo. Tak to je hodně crazy, vyhráli 28x, střelili 91 gólů, kámo, a obdrželi jenom 50, takže mají rozdíl 41, společně stejný rozdíl, jak má Atletico Madrid, kteří dali o 11 gólů míň, ale zase kámo obdrželi jenom 39 gólů, to je hrozně málo kámo, to 46 zápasů, takže kámo Bayern 1., Atletico 2., City 3., Real 4., Paříž 5., 6. je Liverpool, 7. je Juventus, 8. je Arsenal, 9. je Barcelona a 10. zabírá AC Milan, což dopadlo to jako zajímavě, jenom ne pro český týmy, které bohužel skončily na posledním, předposledním a předpředposledním místě. Tak jo kámo, takhle dopadla naše Superliga. Sparta 23., Plzeň 24. a Slavia myslím 21. Takže bohužel to pro ně nedopadlo moc dobře, každopádně ty mi napiš do komentářů, jestli jsi spokojený s tímhle tím vítězem a jestli podle tebe měli české týmy navíc. Určitě nezapomeň na like a odběr, protože mě to moc podpoříš, blížíme se k 300 odběratelům už takhle hnedka po novém roce. A ti děkuju za zhlédnutí ještě jednou a měj se hezky, čau.